Jakoby v tu dobu to nikdo nic neřekl, ale pak jsme se vrátili zpátky do těch postelí, lehli jsme si a pustili jsme si zase něco dál. A v ten moment jsem jako pronesl otázku, říkám, kejmo, tohle už není normální. No, to říká, není normální. Taky nad tím přemýšlíš, co? Říkám, není. Takže, a od té doby jsme se teda jakoby střídali v té koupelně už. A už to nešlo. No nic, tak to jsme trošku zabočili. To je zajímavé, jak vždycky vymyslíme něco nového, veď? Nebo vymyslíme teda. Ne, vymyslíme, to je realita. Najdeme prostě něco nového. No nic, tak o lofasech dost. A pojďme přejít k něčemu serióznějšímu. My jsme si dneska pozvali hosta. A on už se tady o vás určitě staral, hezky. Že ano? Jo, někdo dostal... Pojďka, pojď sem, ty vole. Tak pojďka, pojď. Pojď za náma. My tě představíme, ono tě tady moc lidí nezná. Prosím vás, řekněte mi, kdo z vás byl se na nás podívat minulý rok? Ruce nahoru. No, nebylo vás málo úplně. Ruce dost? Tak tyhle lidi by aspoň Bojku mohli znát teda. Tak prosím vás, tohle to je David Pabiška, alias Bojka. A proč Bojka, to už jako asi nebudeme rozebírat. A řekni mi, co teď děláš? Tak prosím vás, oni mi vždycky řeknou, no tak hele, to prostě teď vymyslíme, jasně, přivítáš mě, řekneš všechno dobrý a pak to půjde. No tak, tyma, tak teďka to řekněte vy. Co vlastně dělám? No co tady děláš jako? Jako co tady děláme? No. Kromě toho jsem tě přivez, teda. Ne, nemám, já jsem si... Moc se dělal schodek náma. Šoky, víš, já dostával jsem 20 korun za to dostal. Ale oni mě vždycky pozvou, že jo, samozřejmě já jsem tady letos takový neplatný, jo, protože jako jsem byl doma, že jo, jsem v Oberlích, že jo, takže jako já jsem to kontroloval, že jo, co tenhle odsaz tam zase dělá beze mě. Takže jako to, jsem to kontroloval jako ze zálohy, takže... Tak. Televizní výstup, jaký byl? Jak to hodnotíš? A nejenom televizní, protože všichni tady, co jsou, tak předpokládám, že sledovali Dakar. Jo? Myslím si to teda. Jo? A ty jsi to taky viděl z té druhé strany a byl jsi závodník pár let. Párkrát jsi to dojel. Jo? No tak lehce, ale jsem taky dojížďák. A teď jsi to viděl poprvé z domova. Jaký to je? Protože já se přiznám, že já naposledy z domova jsem to viděl, když tam byl můj táta, doteďka si pamatuju, když jsem ho poprvé viděl v té televizi, tak jsem dal takhle mlíko a to jsem už pak nepřestal lejt a ono to začalo přetejkat a až potom mě dal někdo pár facek, že jsem to přelil a to mi bylo myslím 14 let, takže já si pamatuju fakt jenom tohle a pak už jsem začal jezdit tam taky a závodil jsem. Tak mi řekni, jaký to tady bylo a tak. No, já si myslím, že budeme bavit o něčem jako lepším, než jako o tom, co já jsem dělal doma, jak jsem to viděl, protože to bylo hrozný. My máme nevšení, lepší věci, ale teď si tady, tak teďka to řekni, jak to bylo. Aha, dobře. No tak samozřejmě, já nevím, no tak já 12 let jsem byl tam a teď najednou jsem čuměl, okousával jsem si ty nechty, člověk tam, co tomu tam dělá, jak se tam maloval ten roadbook, tak kdybych měl tak dlouhý ruce, hned zůstal naflákáno. Protože opravdu jako to byla nekázeň velká, ale nicméně toho nechal jsem tě bejt a no. Kámo, styl. No, ještě možná levou z toho udělat taky, ty vole. To není styl. No takže jako já se, jako když musím trošku jako zvážnit, což jako nevím, jestli se sem hodí teda, ale jako tak jako jsem na to koukal z té druhé stránky a byl jsem teda jako takový, to jsem asi jako špatný docela, protože já jsem nemohl chodit, byl jsem v Oberlích a to trošku jsem mi stryskol. No. Trošku jsem mi stryskol. To ne, nezajímá, jo? Já bych potřeboval, ne. Tak co mám ještě říkat? Prosím tě, ta otázka zněla, jakoby ty jsi tam nebyl, byl jsi smutný z toho, to víme, jo? To, vidím, to vypadá to tak. No. Ještě ten smutek nadále netrvá, prosím vás. A ty jsi byl v české televizi, jako host, no. Jo, ctěnej, teda zaplatili ti za to prej. Ale to už jsem říkal na minulý besedě, ne? To musím říkat tady. A ty lidi tam nebyli, víš, já nevím, jestli z toho všimu, nebo jsem to viděl. Tak ono se mi to docela víte, jako všechny ty Dakary, co jsem jel, bylo jich celkem dost, tak oni se mi všichni slejou dohromady, tak se mi to stalo podobně teďka, takže... Ty bylo vždycky, že nebyl doma. Jo, už je, aha. Nikdy, jak se ti to mohlo slejit? No, dobrý, no. No. Ale z těch besed, myslím, ty vole. Prosím tě, řekni mi, jak to tady vypadalo. Jakoby celkově ten pohled na tu scénu, protože my vůbec nevíme, jak to tady vypadá. Můžu jít samozřejmě po fanouškách, můžu se zeptat jenom 400krát, to je v pohodě, to budu mít za chvilku, ale takhle ty mi to řekni, jako z pohledu odborníka, respektive legendy, která teda údajně legendou a jezdí na Dakar už pár let.
No tak teda jako celkový pohled, jako na ten Dakar, jako na nás samozřejmě, na ten už celý vážně, tým. Já si myslím, že jako jsem to po dlouhé době viděl z té druhé strany a mohl jsem si udělat právě ten reálný obrázek na tom, jak to vůbec jako vypadá. Ze začátku se mi to strašně líbilo, protože vy jste vlastně jakoby byli jediný, který přinášeli ty správné informace pro vás, jako pro fanoušky, protože nikdo vlastně jako úplně nezasahuje do těch oblastí, které jsou pro vás důležitý, a pak když přijdeme někam a lidi nám něco řeknou, tak vlastně oni si žijou úplně v omylu, jo, některých, takže já v tomhle tom vidím jakoby velký přínos těch živých vstupů, které vás můžou informovat, co se děje a podobně, což tady vůbec strašně dlouholetě chybělo. Dokonce když jsem byl v České televizi jako druhý, jsem tam vlastně tak říkal Mirkovi, prosím tě, Jiříku, ten tvůj pořad ze 75. nepředěláme to nějak, tyjo, protože ty lidi by potřebovali trošku toho, potřebovali jako by trošku nějakých informací. A on teda na mě koukal, ten Jiříček, protože už se samozřejmě dlouho známe. No, no to, to, no to by bylo jako dobrý, no. No a prosím, takže já bych to navrhoval takhle, jako když tam přijdeme, tak protože jsem navrhoval, tak jsem mu to takhle, to všechno jsem mu to navrhoval, za chvíli máme živák, musíme ho rychle trénovat. Přišli jsme tam, sedli jsme si to, a co si myslíte, že se stalo? Nemlich to zopakovalo jako loni. No tak jako co to, no, takže já jsem byl samozřejmě trošku naštvaný za to, jak to jako dělá, protože ohodnotit nějaký suprovej výkon na 30. místě, jako jenom na 30. místě, protože jako vemte si to, že prvních 50 motorkářů jsou největší profesionálové na celý země kouli. Jo? Takže jako si myslím, že by to zasloužilo lepší ohodnocení z té směrnitý český televize. Ale jakoby opravdu, já si myslím, že zrovna tady vaše práce, která tam byla, byla úplně nejúžasnější. A nebýlím se, takže jo. Jo. Nebo co? Hele, no, já musím říct. Podle mě žádný prachy nedostaneš. Prosím vás, není tady nějaký dobrý sponzor? Já bych se tam chtěl jako vrátit, víte. Protože já si myslím, že Jiřík... Zase dodělám blbce. Jiřík, nedělej. Že Jiřík, jako teda pan Zíta, tak já musím říct, podle mě on to má v popisu práce. A ty to nemyslím vůbec špatně, jo, protože my jsme tam teďka byli v televizi, bajdy dneska to běželo, myslím, že ve 4.15, nevím, jestli někdo třeba se nekoukal online, nebo to neviděl, protože my jsme to neviděli. Ale... My tam jsme přišli, sranda byla, všechno veď v pohodě, natočili jsme počasí prostě, já jsem dělal reklamu na ordinaci v České televizi a tak. A teď to jako proběhlo a fakt jako Jirka se s náma zasmál, všechno to jako proběhlo, pak jsme byli v tom sále, teď jsme tam měli... Já ordinaci sleduju. Měli jsme tam pár joků, on byl úplně v pohodě, teď já on tam taky... Já musím. Ha. Musíš, jo? No. Jo. A můžu doříct to, co jsem chtěl říct? Jo, můžeš. Dík. A tak... jenom chtěl říct, že musím sledovat ordinaci. Už to řek. Takže to proběhneš a on fakt funguje tržhubu. On fakt jako fungoval bez problému a teď jsme si jenom sedli a začal ten pořád a on přesně jenom nahodil ten jeho. Dobrý den, vítejte u 28. vydání tohoto roku. Tady máme tady pana Martina Macíka mladšího. Dobrý den. A Jana Brace, dobrý den. Prosím vás, co si myslíte o tomto? No, to je prdel, co? A my jsme samozřejmě se snažili takhle na nějakou útočit. Samozřejmě, že jo, ale on to úplně, jemu jako cukali koutky, ale on nechtěl. No. Myslím si, že to nepobral, takže jako on nás... Ne, já si fakt nebral. Myslím, že on nemůže. Já si fakt myslím, že nemůže. Ty, jestli chce něco říct. Prosím vás, viděli jste fakt jako všechny ty díly, jako bylo tady jako většina si jo, ne, jako večer. Nejlepší bylo, když nám Jiříček málem bouchnul, protože on měl ten kašlik takovej a to... Já mi nechci, aby to tady jako, že ho tady pomlouváme, nebo Českou televizi, měl se takový, oni fakt to mají zajetý z těch 75. tam mají furtu. Ten scénář růstěný, jo. Ten je 30. jo, takže ten je, to je důchodce. No, takže jako on to má takhle zajetý. Takže normálně jako to, normálně jako my ho máme rádi, jo. To jako především, že to nesmí tady vyznít, jako by, že... Tak ono bez něj by vás moc nemluvili. Měl by to už trošku jako hodit do toho, co jste to hodili vy, protože to bylo jako úžasný a jde o to, o ty špeky, že jo, o ty věci, které prostě vy nevíte, tyjo, že on prostě jako když jde na start a potřebuje jít na záchod, že jo, takže jako tady je plot a musí to udělat, že jo, někde, takže jako tam ty teleobjektivy, těch fotografů. Že jste to měl těch asi 2000 fanoušků. No, takže jako takovýhle věci, které vůbec neznáte, že jo, které už se tady mělo. A hlavně jako já jsem se tam rozseděl. Trošku mě to unavilo samozřejmě, protože jsme tady srandičkovali od toho... Dokumentní smoc, jo.
Ale jako, vy jste vůbec neupozornili tady, prosím tě, jako všechny, že to bude jako o hovnech tady.